videa. Tady u prvního a nového videa. Tady jsem dneska s hostem VS. Čaute. A dneska si zahrajeme SGčka. Takže jdeme na to? Jo, tak co by si chtěl? Ale tak co ty jako... Co ti jde nejlíp? Party Games, ne? Jo, Nebo jako... Villagers of Fate? Ale tak já bych chtěl zkusit tu novou hru of Fate. To jsem ještě nehrál, tak... to je prý tady nový. Ale co... No, už je to docela dlouho. Je to tady dlouho? Jo, oni to jenom podpíšu ten nový, přitom to, oni to jako přidali, ale už je to tu docela dlouho. Tak to jo. Hele, a kolik myslíš, že by měli hypnout lajku? Podle mě tak pro začátek Popravdě 5. Asi 5 nebo 10. No. A doufám, že lidičky tady to bude docela populární, doufám, že se vám tohle bude líbit. Pillars. Já vůbec nevím, proč my máme toho Steva, ty máš toho Alexe, to se jako musí být na té launcheru, nebo jako co? No to dík Origo, tak já nevím, proč jako můj skin nejde vidět. To bylo i taky, jsem natáčel na jedno, no to bylo protože... No, asi tak. Jo, tak to je dobře. Tady jeden bodec mě chce, už to vidím. Ne! Kámo, tak to bylo rychlý. Ne. Dobrý, jdu sledovat tady VSK. Si dáme fitničku, ať to je hezký. Mám hezký shadery. To zmizelo. Jo? Já mám taky, akorát jsem se musel dát starší verzi, protože no, Díčky, co potřebuješ. Vy myslíte, že ho schodí? Tady ten typeček, nebo tam ten druhej? Podle mě tady ten. Hele, tak pozor, pozor, pozor. Hezký. Aspoň jsem ho zabil. Typeček si tady dělá bejsku, kámo. Doslova, ale. GG. Já nevím, komu fandíš, já fandím tomu zombie, nebo co to je, zombírák, co to je? Jo, taky mi to přijde, on se staví z toho bejsku, ty vaďo. Bracho. Myslím, že ten zombírák je ten, u kterého jsem lítal, ten něco chápete, to já jsem úplně blbeček. Zase. Úplně odno. Ten si z toho dělá dům. Ne asi. Mini Doom. Tutoriál how to get mini Doom. Hele, tady budu fightit. Danice a zombírák. To bylo skoro. Skoro ho schodil, kámo. Ale ten černý má asi... Bejsku. To se mi zdálo. Ne, ten černý tady, víš, má kolem sebe pár, jako je to asi, že má nějaké VIP nebo něco. Bada. Tak ty vaďo. Ale, tak kámo, ty konce si není teď má... stačí. Ne. To. Jo. GG. Raven Bixky. Asi tak, no. Můžeme dát, tak chceš dát? No, jestli chceš ty. Jo, tak můžeme. A nebo UHC Run je teď volný. UHC Run? Jo, ty docela lidí hrají UHC Run. Tak jdem, kámo. Jdeme do... Okay. Do 20... Tam, kde je... 16. 2,60. No, 2,60. Dobře, tak tam jdu. Ty logo, tady je... Počkej, pojď. Ne, Seaweed. Seaweed. To je vedle... To je pod Sunshinem, jak je Ruby. Počkej, Sunshine. Jak se tweet, jo. Tak jdem na to. Ale beru si... Víš co, mně přijde, že hodně lidí si myslí, že lidi jako z začátek by neměli streamovat od 50 odběratelů. Od kolika si myslíš, že by se mělo streamovat? Ono je to jedno, proč by jako k tomu bylo nějaké omezení, mi řekni. No jako děti zase jako, nebo děti ne, ale jako... No záleží, ani nevím, jakože... Třeba 10letý kido dosáhne 100 lajků a už může normálně streamovat. To by jsem jako dal třeba od 1000. Počkej, já jdu tady nahoru na ten domeček, tady na tu věžičku, jsem tady, čau. Kde? Já nevidím. Nahoře, tady, u toho červeného parkouru nahoře. Čau.
Tak já se zkusím za to dostat. Tak já se jdu kouknout, jo? Kamo, tak já bych šel asi pryč, protože tady moc lidí nechce být. Ne, tak to jenom vyhledám moc. Už jsem v lobíčku, pojď taky do lobíčka a dal by jsem... Jo, Znáš Annihilations? Já to neznám. Počkej, jako Animation. Od 13 let se může, no, mně to bylo jasný. 5 new map a plus update. Tady nějaký Annihilations. V lobíčku 1. Jsem v lobby 1, no. Tak nechci dát třeba party games, tam je 10 lidí. No, nevím. Co Annihilations? Tam je 50. Kde, no hej. Skáču Co tady. myslíš, já tu jo, tady. To nevím, co je, to je asi, jo, to je to kopání pod sebe, ne? To nevím. Jo, to je ono. No tak vyzkoušíme. Ne, tak pojď Bridge Builders. Tak jdeme, rychle, už to za chvilku je, tak jdeme, tak běž do toho. Já už jsem tam. Ty vogo. Pojď do Green Team. Green Team, jsem tam. Já taky. Yes, Annihilations. Jo, já jsem věděl, že... Je to jako Bad Wars, ne? Já nevím, vole. Asi? Ne, to tohle. I tam musíš ničit jejich beacony takový. A můžeš si vylepšovat věci. Teď máš iron a takhle. A můžeš jít třeba těžit různě. Mě míří chtít, když ho nedržím, nevím, vole. Nežíš si bloky. Na fighty. Jo. Hele, červený u nás kempí. Fakt? Jo, červená, tady, na tebou, ne, počkej, to nejsi ty, ale pojď sem rychle. Červená kempí. Pojď sem, vole, neboj. Červená kempí. Pojď, vole, neboj. Dobrý, je si dát. Žiješ? Jo, žiju. Do další. Lutej. Já jsem zabil týpka, mám jeho luty. Já se musím udělat železný meč, počkej. Do prdele. Kde jsou? Modrej! Chcípni! Ty svině, vole, chcípni. To je debil. Ne, kde je, vole? Pomoc! Ne, já Rudej. jsem použil, kámo, týpeček, tam má iron full. Nechte nás, vole, chvilku nalutit, ne? Potřebuji dřevo. Iron. Ať si můžeš udělat všechno ironový. Tohle hraju poprvé tady to. A to je docela zábava. To prostě takový... Jako je to něco jako Bad Wars, hej. No, tak trochu, ne, mně to přijde víc trochu jako SGčko, UHC. Jestli chcete pokračování, tak mi napište do komentářů a hypneme tady těch 5 lajků nebo těch 10. Vyberte si, jo? Tak čau. Železnej meč a jdu je hned zabíjet, kamo, nebudu se nějak zdržovat. Asi tak, já jsem se sehnat jenom dřevo, tady je. Jako, já se koukám, až mají skoro jakože kamenný meč, takže když si uděláš železnej, tak asi jako GG. A kde jsou ty jejich beacony vůbec? Nevím. To máš na kompasu, ne? Já nevím. Asi? Modrý. Dead, vole. Já jdu pryč od modrých, tam nechci být. No to ještě přeskoušel ten autoklicker a ona ti to ten anti-cheat dal firmu, nebo na chvilku ten ban. Jdu na žlutýho. Kurně, já jsem tam zabil jednoho týpka, ale druhý týpek mě zabil, jeho teammate. Ty máš štít, kámo, když dáš brejtlet, no prostě ty máš štít, ale neviditelný. No. Když ho nepoužíváš, tak ti zmizí a žlutý jdou po nás. Fakt? Odkud? Dva ze full ironem. Ty vole, kámo. Vidím. To se nedá. Dobrý, já jsem ho zabil, málem jsem ho zabil. Má málo týpek. Přišít na něj, no tady. Kde? Pojďte. Kam šel? On šel do portálu? Kolik máš vůbec životů? Nekonečno, ne? Myslím, že nevím. Já vůbec nevím, kolik máš životů. Beacon je nahoře máme beacon. Nahoře, po schodech nahoře. No super, kámo. Hej, ale to se fakt jako nedá, oni tady furt kempí a spam killují, brácho. To se nedá. Já to tady hlídám.
Hádu jim prostě zničit bíkem, mě to nezajímá. Kamo, oni kempí. Dobrý, hej, to se nedá, vole. Počkej. Pojďte. Dobrý, no. Zabil jsem jednoho. Dobrý, stačí. Jeden je dole, ale furt tam kempí, kamo. Já vím, to je dobrý PvPčko. Tak máme proti sobě dobrýho PvPera. Skoro jsem ho zabil, potřebujeme pomoc. Ještě, on tam furt kempí prostě. Musíme na něj všichni. Pojď, jdeme. Máme 3. Dostali jsme 2, takže možná teď budeme silnější. Fáze 2. No, kamo, to se nedá, on má prostě dobrý luty. Utíká pryč. Jo, furt tady kempí u toho Ironu. Hej, já si jdu rychle udělat zase železný meč. On má reach, on došáhne na nás. Dobrý, kamo, hej, ale to se nedá, můžu si udělat, kamo, můžu si taky udělat. Toho je docela nefér, víte, hoši? Jsou oni, kamo. Tak hrozný, kamo, nekempěte, aby jsem vám pak dal, kamo. Dobrý, dal jsem mu kombo. Pojď, žlutej, pojď. Kámo, jsou mega OP. Teď jich tady je hodně. Pojď. Jo, zdrhaj. Pojď. Vem si věci. Vem tam ten. To natěž trošku rychle. Musím rychle udělat meč, vole, než zase přijde. Dobrý, mám... Nás vykropit. Rychle. Mám pár dřeva. Styky. Vem si to melouny, jestli chceš. Mám si jídlo melouny. Nějaký co tu dělá borec? Kde? Ten týpek utíká. Kámo, musím ho vyzabíjet úplně. To si můžeš enchantovat, tak tu si jdu. Knockback 1, já zberu. To brácho prodáváš, to bude 4, aj. Já si jdu enchantovat věc, meč. Já mám XPčka žádný. Máš tam pár lapisů. OK, není tady, takže zatím včil můžeme těžit. Se potřebuji pár trošku natěžit. A tohle mě baví, co tebe? Jo, mě třeba mega. Dobrý, mám tohle. To je možná actually lepší než Bed Wars nebo Egg Wars, je jako nějaká urážka pro diváky, ale to je jako dobrý, jo, ale... Ale lidičky, tohle bude asi pro dnešní video vše a zatím čus. Tak jo, tak čaute.